Máte slovo? Hezký večer, milí diváci. České republice hrozí epidemie spalniček, které mohou končit i závažným onemocněním mozku a i smrtí. Přestože je u nás očkování povinné, proočkovanost dětí dramaticky klesá. Světová zdravotnická organizace dokonce odmítání očkování označila za jednu z největších hrozeb lidstva. Odpůrci povinného očkování hrají ruskou ruletu se zdravím svých dětí a zdravím celé společnosti? A nebo každý má mít právo odmítnout očkování? O tom diskutovat budou. Objev očkování jako prevence nemocí byl jedním z největších objevů. Neochota k očkování patří v současnosti opravdu mezi největší hrozby lidstva. Potvrzuje přední český lékař, poslanec ANO. Dobrý večer. Dobrý večer. Povinné očkování je represe, ne snaha o ochranu veřejného zdraví. Očkování narušilo přirozenou imunitu, říká praktická lékařka. Dobrý večer. Večer. Pokles proočkovanosti spojený se ztrátou důvěry v očkování je v případě spalniček nejvýznamnějším faktorem návratu této nemoci, zdůrazňuje epidemiolog, vědecký sekretář České vakcinologické společnosti. Dobrý večer. Dobrý večer. A za vás veřejnost. Rodiče neočkovaných dětí jsou neúměrně terorizováni nepřijetím dítěte do školek, dětských skupin a škol v přírodě. Stěžuje si předseda spolku po očkování. Dobrý večer. Dobrý večer. Odpůrci očkování svá rozhodnutí neočkovat zakládají na dezinformacích a na špatně interpretovaných datech. Je přesvědčen student, který se problematice očkování věnuje na sociálních sítích a internetu. Dobrý večer. Dítě není majetkem státu a má být na svobodném rozhodnutí rodičů, zda bude nebo nebude očkováno. To je názor otce a odpůrce povinného očkování. Dobrý večer. Situace se spalničkami, nemocí, kterou jsme už pomalu neznali, je tedy vážná. Pane profesore, co je větší riziko? Očkovat své dítě nebo neočkovat a doufat, že neonemocní? No, určitě větší riziko je neočkovat samozřejmě, protože konkrétně virus spalniček je skutečně jeden z těch velice závažných virů, který se velice snadno šíří a tak neočkování jako zvyšuje riziko, že se samozřejmě nakazím. To znamená, že po očkování mohou nastat nějaké reakce, mohou nastat zrovna tak po té nemoci. To znamená, kdybych porovnal na misku vah riziko očkování a riziko toho, že onemocním a jaký může mít průběh tato nemoc, tak to riziko ty nemoci je určitě vyšší.
Tak, paní doktorko, kdybyste na toto mohla reagovat, ano? Tak, hlavně chci říct, že i očkovaní mohou onemocnit, dokonce očkovaní mladí dospělí nebo očkovaní dospělí tvoří většinu pacientů nebo většinu nemocných v těch dnešních takzvaných epidemiích. Já si to doufám říct, že 200 případů... Ano, u spalniček, ale ano, i jiných nemocí. Moment, to bych jenom poprosila vakcinologickou společnost, vy máte jaká data? Protože skutečně ta epidemie je nejzákeřnější na Ukrajině. Dále je vážná situace Francie, Itálie, Řecko. Pane profesore, jenom abychom se bavili o argumentech, paní doktorka říkala, že zejména onemocní očkovaní dospělí jedinci těmi spalničkami. Podle těch hlášených dat to pravda není. Pokud se podíváme na Evropu za rok 2018, tak 56% všech onemocnění spalniček se odehrálo u dětí. A pokud se podíváme na Českou republiku na poslední epidemii v roce 2018, tak nejvyšší výskyt byl u dětí do 5 let věku. Co znamená, že rozhodně... A ty děti byly očkované nebo neočkované? Byly tam řada neočkovaných dětí, protože očkovat se může až od jednoho roku věku. A byly tam i děti očkované, ale nedá se říct, že nejvíc případů je mezi dospělými neočkovanými nebo očkovanými. Rozhodně ne. V celoevropském ale i českém řekl jste, že tam byly děti očkované proti spalničkám. A ty onemocněly spalničkami? Tam byly zejména děti, jak říkám, největší výskyt je u dětí nulaletých, to je do 12 měsíců, ty očkovány nemohou být, a pak u těch dětí předškolních. A většina z těch dětí, u kterých se to vyskytlo, byly u rodičů, kteří odkládali očkování. A samozřejmě onemocnění se může vyskytnout i u dětí očkovaných, protože to očkování není nikdy stoprocentní a může se stát procenty případů, kdy ten člověk nezareaguje, nevytvoří dostatečnou ochranu. A i přesto, že byl očkován, tak by mohl onemocnit, a to bylo to mizivé procento. No, mizivé procento. Já jsem našla data hlavní hygienické stanice hlavního města Prahy. V loni bylo v Praze 100 případů nebo 109 případů spalniček. Z toho tyto odloženě neočkované děti tvořily pouze 14% nemocných, 70% byly očkovaní dospělí. To jsou data hlavní hygienické Prahy. No, tak ale pan našla... profesor jenom má s dovolením a k těm miminkům... data, ne, on má data z celé České republiky. Protože řek, třeba... že si vybral jednu epidemii. Ne, ale my prosím vás hovoříme o epidemii spalniček, které jsou velice nebezpečné. To bychom asi neměli zlehčovat. Bavíme se o 200 případů loni. A bavili jsme se o loňském, pan profesor mluvil o roce 2018. Já taky. Vy jste tam mluvila o roce Praze. 18. Vy dobře, jste ale hovořila... Praha je desetina no, populace, já, že jo, tady. Já Prahu nevidím. No, ale pak není Praze, důvod, ale nezlobte pak... se na mě, ale potom je katastrofa, že v Praze od ledna bylo zaznamenáno 55 případů spalniček. Jenom od ledna. Vy tady nevíme, mluvíte no, o loňském roce. Tak jestli mě necháte odpovědět. Jo, no ne, když no, chcete probírat tu Prahu. Když se podíváte na výskyt, řekněme poslední 10 let zpátky, tak to kolísá. Někdy jich no, je víc, někdy jich je méně. My, ono že, se to zvyšuje no, každý zvyšuje. Rok. To není tak jisté, že ale, to kolísá, paní Jelko. Já jsem ty statistiky dneska viděla. Pěkně, nestoupá ale to. Já jsem ty statistiky taky viděla, se s vámi hádat nebudu, ale toto asi není, vy asi nejste statistik. Já vám jenom chci říct, že se nakažení spalničkami za poslední 3 roky zvýšilo 15krát, prosím. Ano, v Evropě. V Evropě v roce 2017 bylo hlášeno 25 tisíc nových případů a v roce 2016, tedy rok předtím, jenom 5 tisíc. Tak ten nárůst tam... Ano. Tak, já prosím, můžu mluvit o tom, jak se interpretují ty data. Jo? No, když se podíváte na takzvaná absolutní čísla a počty, tak u těch dospělých najdete relativně vysoké počty, ale v každé věkové kategorii je jiný počet obyvatel. Abyste to mohla srovnávat, ty čísla, tak to musíte přepočíst na 100 tisíc obyvatel. Ani jeden z vás nejsme statistici. Pojďme se věnovat, paní doktorko, tomu, očkování. Vy no, očkování chtěla... na spalničky doporučujete nebo ne? Pan profesor se vyjádřil, že se děti mají očkovat proti tak, spalničkám. Pan profesor řekl, že velké procento těch nemocných byly děti do jednoho roku věku, které očkované být ještě nemohou. A ty děti onemocněly proto, že jejich maminky byly očkované a nemohly jim předat tu přirozenou imunitu
do přes placentu a mateřské mléko, jak to bylo celé ty roky předtím. Takže kdyby matka prodělala spalničky jako dítě, své dítě během toho prvního roku života chrání. A to jsou studie, takže... které porovnávaly přetrvávání protilátek mateřské mléko u dětí očkovaných, u matek očkovaných a matek, které prodělali přirozeně chorobu. Takže pro vás vy říkáte, kdyby matky spalničky prodělaly. Lepší je tedy je prodělat podle vás, než se proti ním dát očkovat? Já jsem generace, která ještě prodělávala. A nepamatuju si, že by v to dětství někdo vnímal jako nějaký velký problém. Já tím samozřejmě neříkám, že nejsou někdy komplikace. Pěkně, abychom si ale ujasnili. Tak naprostá většina dětí spalničky prodělala a naprostá většina dětí se neměla žádný problém. Také a pokud oni ty... umírali děti. Jo, tak umrtnosti bych ještě něco řekla. Ne, já bych poprosila, ne, prosím vás, takže vy spalničky, paní doktorko, vy spalničky. Na nule, téměř na nule v době, kdy se začalo očkovat, byla úmrtnost na spalničky téměř na nule. To máte Českou republiku, ano, od roku 1890, takže mě by zajímalo, promiňte, co mohlo ale za pokles. Očkovat se začalo v roce 69 ano, proti spalničkám. To je tady, to je tady. Paní doktorko, ale víte, čemu já se divím? Že vy se nechcete bavit o medicíně. Já se bavím o medicíně. Ne, vy se bavíte tady o statistiky, takže pro vás spalničky... Paní doktorko, prosím vás, čas běží. Pro vás spalničky tedy nejsou závažné onemocnění. Řekla jste, kdyby matky onemocněly, tak by mohly přes placentu dát obranu, takže je lepší, když člověk onemocní spalničkami. Jak pro zdravého člověka, který je dobře léčen, dobře živen, tady říká, to běžná dětská nemoc se tomu říkávalo. Aha, tak pojďme, víte, protože... Běžná, to se vyskytovala často, ale ne proto, že byla nezávažná. Proto byla běžná, protože byla velmi frekventní a ne proto, že byla nezávažná. Tak prosím vás pěkně necháme... A přitom na ní lidé neumírali. No, ale to teda umírali, já nevím, jaký máte ne, data. Tak, pánové, máte argument. Vážení, mohu nechat zde poprosím paní Richterovou. Paní Richterová, vy se také nebojíte spalniček tedy. No to je, abychom, víte tak pak co? Nás děsíte nějaké spalničky. Paní že... Jilková, vy jste řekla hned nebojte. A já prostě pořád na všem cítím, že tady jsme živeni velkým strachem. Bylo v rádiu 75 lidí umřelo na spalničky v Evropě. Prosím nás, kolik lidí denně umírá na různé kombinované příčiny, že ty úmrtí jsou vždycky kombinované. A my, já jsem ročník 46, my jsme tyhle choroby běžně měly, spalničky, zardělenky, příušnice, byla ve škole karanténa, prostě jsme je prodělali a žijeme. Já mám vnučky neočkovaný, teda teď si, pardon, že mluvíme jenom asi ne, o těch pojďme, spalničkách. Teď hovoříme o těch, protože to je zajímavé, že zdá se, že vám přijdou spalničky jako tedy nedůležitá, chápete, jako banální nemoc, pane profesore. No to neříkám. Tak říkáte nemoc. Spalničky, že jsme, tak já nevím. Já neřekla, paní Lková, to říkáte vy, stejně jako se říká ruská ruleta, mně to přijde, já že to je všechno takový vyhrocený. Ne, prostě, promiňte, takže vy, ale střízlivě. Paní Richterová, mně jde o to, že vy jste řekla, že to bylo běžné. Že jste prodělávali ty nemoci. Běžně ty nemoci, no, tak pak ale je otázka... neřekla jsem banální, prosím vás, to je rozdíl. Dobře, no tak běžné, tak podle vás je lepší se očkovat proti spalničkám nebo ne? A raději ty spalničky prodělat, abychom mohli mluvit fakta. Z toho, co jsem slyšela, načetla a sama prodělala, tak si myslím, že prodělat. No vidíte, tak. Takže, máme tady lékaře, pane profesore, ne... Pane profesore, to je důležité, protože pak je otázka, proč nutíte nás se očkovat proti nemocem, které třeba tady paní Richterová prodělala. Paní doktorka taky říká, že to je jako vlastně... Já jsem taky prodělal spalničky, poněvadž jsem ten ročník, kdy ještě se neočkoval. Ano, no tak a v čem ale, jsou spalničky? Ale, jsou nebezpečné ale tady, nebo nejsou? Tady je slyšet, že je to prostě banální onemocnění, že je lepší to prodělat a že stejně... Ne, to banální, to banální že se na to může umřít, no tak jako, ale to je úplně zbytečná smrt přece. To je naprosto zbytečná smrt, protože jsme v moderním světě pane a ten svět umožňuje, abychom se bránili těmto chorobám, nejenom spalničkám, ale i jiným. Prostě ten problém naší civilizace v současné době je v tom, že se máme příliš dobře a že jsme zapomínáme na to, co bylo dřív hrozbou. Ať to byla
jiné infekční onemocnění, třeba černý kašel, zarděnky, spála je taky... Ano, ale na to se neočkuje. Ale neumírá. Neumírá. A prostě, umíralo se. Ale píseš na ty spáličky a soudních číslech na spále. Spála je dobře léčitelná. V dobách dávno před antibiotiky byla umrtnost na spálu, padla dolů mezi válkami. Ale my se bavíme teď o dnešní době a ne o době, kdy... No dobře, ale vidíme spáličkami strašíte, že kdysi se umíralo, to je stejná argumentace. Ano, takže vlastně, pojďme tedy, tak pane Hrabáku, strašení nemocemi. Takže co doporučujete? Já bych, hlavně jsme se vůbec nemluvili o tom, proč vlastně ty epidemie teď vznikají. Protože o tom ti propagátoři očkování vlastně záměrně lžou. Proč vznikají, pane Hrabáku? Protože pan Vyzula říkal, že prodělal spalničky, on má celoživotní imunitu a to právě před 50 lety se začalo očkovat. Ti ročníky starší, nad 50 let, tak ti mají stále skoro 99% imunitu, ano. Ale před těma 50 lety se začalo očkovat a problém toho očkování je ten, že má pouze dočasnou imunitu. Ano. A takže proč statistik se začíná vyplývá šířit ty právě spalničky? Proto, že vlastně nám ano. odrůstají ty ročníky, které ano. jsou očkované. A neočkované, které jsou přirozeně. Které jsou očkované, ale vlastně ta imunita jim vyprchává časem. To není takže podle statistik lidé u nás v České republice od věku 18 do 50 let, tak jsou proti spalničkám imunní už jenom na 75%. Ano. A jenom, prosím vás pěkně, pane Hrabáku, ono toto prohlášení vydala i Světová zdravotnická organizace, ano, to je že to za samé. Šířením spalniček ano. můžou z části i odmítači očkování. Mýlí se tedy podle vás Světová zdravotnická jako organizace? Propagátoři očkování to ne, já se ptám, Světová zdravotnická se mýlí. Ano. Máte pravdu vy. Ano, tak. Prosím, ne, tak, ale jako tyhle nevím, čísla je potřeba jako a jenom dopovědět. Vaše profese je jaká, pane Hrabáku? Tam je plno homeopat. Lékařů. Homeopat. Ano, ale vzděláním jste co? Homeopat, to se nestuduje. Tak... To se studuje. Jo, a kde to studujete? Na homeopatických školách. Ano, a jinak ano. jste vystudoval co? Elektrotechniku. Takže mám jako ale matematika je pravda, a tak. Je, tak to je zajímavé. Pane, matematiku, jako statistiku pane, jsme pan inženýr jste tedy. My jsme dělali studii s více jak 2000 dospělými jedinci. Ano. V České republice je více jak 80% lidí starších 18 let, které mají protilátky proti spalničkám. Jsou to naše ano, vlastní data, ano, jsou publikované. Protože ty ročníky nad 55. Ty vaše čísla 70 a méně nevím, odkud vy je máte, ne, no, ale my jsme ten výzkum dělali. Já myslím, že podstatné je, že profesoři a kapacity ze Světové zdravotnické organizace se na rozdíl od vás mýlí. To je váš názor. A teď no. pojďme... Za těma našima názorama ano. stojí taky vědecké ne. kapacity. A jaké? To není jako, že, a jaké? Že tady no, já, jsou prosím, vědecké kapacity. Pěkně, jaké? Mohli byste nám tedy říct no, nějakého vědce? Slovo, tak velmi rádi, ano. Jelková, no, když nebudete ty tak, statistiky, pan tak... Pan profesor Kýbek říkal, že teda dělali serologické studie, že jste říkal, kolik, že jich má vysoké procento 80%. Protilátky. Teď je otázka, jestli jim ty protilátky k něčemu jsou. Protože já jsem věnovala několik večerů prohledávání vědeckých databází, takže internet, což je prosté slovo pro někteří lidi, ale dívala jsem se do PubMedu, což je databáze vědeckých studií, tak pro informaci. Ano. A našla jsem docela dost, jenom jsem to zredukovala v studií, kde popisovali propuknutí spalniček. A můžete říct jména? Jména, já jsem si na jednu stránku, pošlu vám to klidně, no ale ne, bylo to oni publikace tam jména jsou důležité a kde byly jako publikovány. Časopisy jako třeba Journal of Infectious Diseases, CDC Bulletin, New England Journal of Medicine, Americká Journal of Public Health, Canadian. Tak tam byla třeba studie, která popsala epidemii spalniček ve škole, kde byla podmínka přijetí na tu školu, že dítě buď očkováno, nebo je prokazatelně prodělalo, anebo má protilátky. Na této škole, kde teda tato proočkovanost v podstatě dostala skoro 100% a 95% těch žáků mělo teda dostatečné hladiny pro bylo? V Americe víte, někde je... to bylo. No ale v Americe tak tam někde to není tak... povinný, takže... Moment, já mluvím o škole, kde to bylo povinnost být očkován. Tam to právě povinné je, kde dokonce pro vstup do školy... Takže když bych vzala ty epidemie, tak v podstatě jich bylo mnoho, bylo to asi 10. To bylo studií, jenom který... v tom časopise, nebo víte, já jako... Já mluvím o databázi vědeckých ne, studií. Ono jde o to, že ono také záleží, kde je ta vědecká studie, se jak se publikována, řekla, ale to nejsou to příliš. To renomované časopisy, to no New England příliš. Journal of Medicine je určitě renomované časopisy. Počkejte, necháte mě domluvit. Takže opakovaný výskyt...
všechny studie, které jsou k dispozici na světě a jsou i pro, i proti. Takže ono, když si na to kliknete, tak vám přijde 10 tisíc odkazů na pro a 10 tisíc na proti. Dobře, ale já teď mluvím o tom, že kdybyste mě nechali dokončit větu, prosím, že tady druhá strana tvrdí, že když bude vysoká proočkovanost a budou protilátky, že ti lidi neonemocní. Já říkám, že rozhodně to není pravda, protože se opakovaně stalo, že onemocněli. Populace, ty komunity, ty školy, kde byla téměř 100% proočkovanost, tak onemocněli spalničkami. Očkovaní. Já bych jenom tento okruh uzavřela, protože z vaší strany jsme se dozvěděli, ono to totiž říká opravdu ta Světová zdravotnická organizace, podle vás se mýlí, takže asi si má přečíst tu studii. Nenajdete světového imunologa, který by vám tvrdil, že protilátky proti spalničkového viru nechrání proti spalničkám. Nenajdete jediného imunologa. A to, co tvrdíte vy, může nastat, že jsou lidi, jak jsem říkal, jsou očkovaní a ty protilátky si nevytvoří a mohou potom onemocnět. Ale nenajdete žádnou publikaci, která by tvrdila, že protilátky proti viru nejsou schopny proti němu chránit. Tak, takovou nenajdete. No ne, ona by měla být s dovolením jako vědecká. Ano, já bych ráda panu Vondrákovi, protože pane Vondráku, vy máte 3letého syna, máte tam odklad očkování ze zdravotních důvodů, ale nemáte strach, že by onemocněl těmi spalničkami. Proč? Tak se spalničkama se to má tak, že spalničky opravdu můžou být problematické, ale je to ve chvíli, kdy lidé mají sníženou imunitu. Hlavním důvodem je... Děti, malé děti. Ano, dobře. I u dospělých. A hlavní problém je, je například nedostatečná výživa. Takže spalničky probíhají špatně v případech, kdy je nedostatečná výživa, jsou podávány léky na snížení teploty, to zhoršuje. Dále to zhoršuje nedostatek vitamínu A, protože je zjištěno, že vitamín A u 75% hospitalizovaných lidí se spalničkami byl na nízké úrovni a také například vitamín C. Tohle to všechno jsou komplexy. A to jste četl na internetu. Studie na internetu. A na internetu se publikují seriózní studie. Tam jsou vědecké knihovny na internetu. Ano, tam jsou jenom. Tak pojďme. Tam publikuje pan profesor. Prosím vás, dodám jednu věc. Já ho rád nechám. Jenom ještě jedna věc ohledně těch studií, jak jste říkala. Ano. Doktor Augusto v Portugalsku loni 2018 udělal takovou přehledovou studii, asi za 3 měsíce, teď se přesně nevybavuju, ale nicméně to ve 3 vlastně zdravotních oblastech Portugalska, 3 ze 5. A ono, tam bylo 112 lidí, který onemocněl spalničkami. 83 lidí, což znamená nějakých 74%, bylo očkováno 2 a více dávkami vakcíny. A hodně zajímavý údaj je, že 50 lidí, což je 44%, prodělalo spalničky tak, že to bylo... Já jako nechci teď skákat do řeči, ale jenom, že ta čísla zase vakcinologické společnosti jsou jiná. Ale to není studie jako studie a určitě to nebyla randomizovaná, kontrolovaná studie, čili že podle studie... Ale jako chcete randomizovanou studii, tohle je přehledová studie. Randomizované studie, dělal jsem jich několik a ty se běžně dělají a nějakých 115 lidí, to se na mě nezlobte, to nejsou žádná čísla, které bych bral jako relevantní studii. To na té pyramidě evidence není v těch nejvyšší rovni a není to na evidence-based medicíně, takže bohužel. Pardon, ale vy jste použil jednu nějakou epidemii, tam jste říkali, že zrovna v té epidemii byla většina dětí, ale jsou jiné epidemie 2018. V České... 2018, loňský rok. Ano, ale jsou jiné epidemie, které probíhají v České republice a tam je to gro těch nemocných, jsou právě ty dospělí dříve očkovaní. Ale my mluvíme o spalničkách. O spalničkách, ano. Podívejte. To, že pan Chlíbek řekl jako... Pane inženýre, musíte to přepočítat na 100 tisíc, abyste to mohl porovnávat. A to nemáte přepočítaný, čili že pak je to nesrovnatelný. Pojďme k panu Prickner. Takhle se v epidemiologii pracuje, že se to přepočítává na 100 tisíc obyvatel. Tak já bych požádala pana Pricknera, který tráví hodně času, že? Na internetu, přesně tak. Jste se na začátku ptala, jestli je bezpečnější očkovat nebo prodělat tu nemoc. On má opačný názor, tak si ho vyslechněme. Vy jste se už vyjádřili, že ty studie jste nám tady řekli. Tak nechte hovořit pana Pricknera. Vy jste se na začátku ptala, jestli je lepší prodělat tu nemoc nebo se naočkovat.
A my to můžeme říct docela přesně, protože Světová zdravotnická organizace udělala takový hezký dokument, kde je to srovnaný. Krásný. Já jsem si to přeložil a když budeme vakcinovat, tak 10% je nějaký mírné lokální reakce, zarudnutí, bolest. 5 až 10% horečka, 5% vyrážka, méně jak 0,1% horečka s křečmi a na jeden případ, na jeden milion případů je zánět mozku a míchy, 3,5 na 10 milionů je anafylaktický šok. Ale když budeme prodělávat tu nemoc, když se budeme bavit o té nemoci, tak 7 až 9% je akutní zánět středního ucha, 6% průjem, 1 až 6% zápal plic a jeden případ na 2000 je opět zánět mozku a míchy a jeden z tisíce je smrt. A paní tady říká, že přežila spalničky, je to super, ale je to asi jako kdyby přijel voják z války a řekl, že přežil válku, takže ta válka vlastně nebyla nebezpečná. To úplně to samé. Ano, tak prosím. My se tady pořád bavíme na jedné straně, mně to přijde, že jsem ve válečném stavu, že se tady prostě neobhajuje to, co no, se mělo obhájit. A to znamená, jestli jsou opravdu ty spalničky něco, co jenom ničí. Já mám informace, že dokážou vyléčit třeba leukémii. To jsou nebo rakovinu. Že, počkejte, že spalničky vyléčí leukemii. Ano, my zde máme opravdu, pan profesor je velká kapacita. Tak, prosím, ne, kdybyste mohl odpovědět. Ano, základním oborem je onkologie a ono je to velice těžko argumentovat jenom proti tomu, co někdo řekne. Ale nicméně v odborné literatuře nic takového není. My jsme se s ničím takovým nesetkali, ani takovou metodu nepoužíváme, že bychom očkovali těm pacientům, kteří mají leukémii, spalničky. Takže můžu se zeptat, když budeme se třeba bavit o nežádoucích účincích, o nečekaných nebo neočekávaných reakcích, jak je vyhodnocujete ty neočekávané reakce? Podle čeho? Podívejte, pokud se týká přímo spalniček, tak jsou známé prostě vedlejší účinky určité mohou vzniknout. Jsou lokální, jsou celkové, jsou mírné, jsou i vážnější, ale každopádně jako to, co známe, ty analýzy veškerých epidemiologických studií, které existují, tak říkají, že tyto vedlejší účinky jsou v minimálním procentu. Vyskytují se prostě, ano, taková je příroda, to je biologická, je to normální, ale jsou minimální. A vždycky to převáží to očkování, ten benefit to očkování převáží tady tyhle ty vedlejší účinky, které jsou v některých případech jsou nepříjemné. Určitě. Ano, tak, tomu něco? Ano, pan Vondrák. Některé studie totiž naznačují, že děti, které prodělaly spalničky, mají nižší výskyt třeba například alergií, než děti, které byly očkovány. Což znamená, My se tady snažíme opravdu, já jsem se to také studovala. Prostě problém studií je, že jsou renomované a ověřené a nerenomované a neověřené. Pojďme tedy, vlastně to je společný dotaz s vámi. Prosím vás, pánové, zda jste schopni odpovědět, jestli spalničky mohou být vlastně léčivé na jiné nemoci. Třeba na alergii. Určitě ne, ale nezaznělo tady, vy jste sám říkal. Vy jste sám říkal, že pokud má dítě v pořádku imunitu, tak spalničky nejsou problém. Mělo by tady zaznít, že virus spalniček naopak poškozuje imunitu, výrazně poškozuje buněčnou složku imunity. Každé dítě, které prodělá spalničky, několik týdnů, někdy měsíců, někdy popisovaný i roky, má tak sníženou buněčnou imunitu, že je v riziku dalších jiných infekcích. Čili že to je potřeba také říct, že ty děti potom jsou v ohrožení. A klinici, kteří zažili děti, kteří umírali na spalničky po druhé světové válce, udusili se, tak ty by vám vyprávili o tom, že to rozhodně nemůžeme podceňovat, tohle onemocnění, a ty zprávy ze světa ukazují, že ta smrt na spalničky se vrací. Po druhé světové válce, kdy nebyl dostatek potravin, jako to mícháte jabka s hruškama úplně. Pojďme, pane Hrabáku, to je vaše téma, protože proto vážení řada rodičů třeba odmítá to očkování na spalničky, protože to je v té trojkombinaci. Ano. A jo, že se neočkuje samostatně, to rodičům vadí. A existuje obava, že tedy očkování na spalničky vyvolá autismus.
Nejenom očkování na spalničky, očkování právě u té MMR vakcíny, u té kombinované vakcíny spalničky příušnice zarděnky, tak existuje podezření řada studií, zase, jaká detaily. Ono je to totiž důležité, jaká studie? Studie od CDC, kterou už i propagátoři jako akceptovali, protože už tomu byli dotlačeni. Ne, prosím vás pěkně, protože to je hodně rozšířené. Zejména jde o studii pana doktora Wakefielda z roku 98, to už nepoužíváte, protože ten, aby ten to odstartoval a nutno, ale aby to zaznělo pro diváky. Ano, poté jeho studie bylo prokázáno, že v ní tedy podsouval záměrně, záměrně opravoval data, odvolal to, musela být stažena z odborného časopisu a přišel o licenci. Bylo to takto, ta studie měla 13 spoluautorů. Ano. A museli se omluvit. Ta kritická věta byla to, že oni pouze popsali 12 případů dětí, kde rodiče sdělili při odběru anamnézy, že regres ve vývoji u těch dětí nastal v některých případech po nemoci a v jiných případech, nechte mě domluvit, já tu studii četla. No, že, ale ona není pravdivá. To není pravda, ale že není pravdivá. Byla všude stažena, tak moment, prosím vás, ale protože to, že se stáhne studie, neznamená, že to nepravdivo. Ano, no poté byla stažena. Jeden z těch autorů, který byl původně potrestán s Wakefieldem, ten měl peníze na soud a byl rehabilitován. Studie byla označena za podvrh a do dneška to platí, že to za podvrh. Pane profesore, tak to není o tom, byli tam nalezeny i nechte o souvislosti mezi autismem a MMR. Ale tam se počkejte, pan profesor. Pan profesor, že by se to mělo dále zkoumat. Přesně tak. Ano, tak pan profesor, tam se dokonce prokázali podvrhy v bioptických materiálech, které tam byly. A je to pravda, a když se pokusili jiné věci, to je běžný ve vědě, že se podle toho, jak to provedl, se ostatní snaží reprodukovat a udělat ten samý pokus, aby získali podobné výsledky, tak se to nepodařilo nikdy zreprodukovat. Takže do dneška není jediná studie uznávaná. Prosím vás, nechte pana profesora. Je to lékař, můžete ho nechat odpovědět. A říkám, že existují studie, které Wakefieldovu práci potvrdili. Paní doktorko, já vám nechci nic říkat, ale jste jediná lékařka, já jsem jako, která chodí obhajovat, že se odmítá očkování. To neznamená, že jsem jediná, kdo si to myslí. Ano, sem k nám možná chodí. Paní doktorko, to nemají odvahu radši. Paní doktorko, vy neočkujete. My očkujeme pravidelně a musím vám říct, že zatím neexistuje jediná uznaná vědecká studie, která by prokázala souvislost mezi autismem a očkováním proti spalničkám. Takovou klinickou studii nenajdete jedinou. Pan Prymula, to je váš kolega, hlásíte se k němu, k panu Prymulovi. Řekne vám to samé. Jo. Řekl před 14 dněma v televizi, že ano, že... Kdo řekl, já jsem teď... Pan Prymula, to je kolega tady profesora. No, to je pan... Ano, tak řekl, že souvisí s autismem. Řekl, že americká studie CDC, která nejdřív právě se pak zjistilo, že tam byly falšovaná data, ale když se na to přišlo, uvedlo se to na pravou míru, tak ta americká studie prokázala, že třeba právě u černošské populace bylo zvýšené riziko autismu po očkování. Tak, pane Hrabáku, já teda prosím, pan profesor Prymula tady dneska není. Toto mohl říct, myslíte, pane profesor? To připadá málo pravděpodobné. Pan Hrýbek to bude vědět. Určitě není prokázaný vztah mezi očkováním proti spalničkám a autismu. Já mám úplně čerstvou letošní publikaci z roku 2019, která dokonce zjistila, že u dětí s autismem se to dá diagnostikovat už v 6 až 12 měsících, se dají objevit první příznaky autismu a je to otázka o tom, jak to bude do budoucna umět diagnostikovat a my to možná odhalíme ještě dřív, než to umíme teď. Odhalíme to v 6 až 12 měsících, tedy v době, kdy ještě proti spáničkám neočkujeme a už v té době odhadneme a dá se autista onelhal. Prosím vás pěkně, já vám jenom si říct, pan profesor Prymula tady není. Pan profesor Těžko pan profesor mohl
mohl takto... Že to není pravděpodobné. Že to není, říkejte to, své názory. No tak třeba pojďme, co je ve vakcínách. To vám vadí. Nepočkejte, ve vakcínách, vy třeba jste psal, že jsou tam ve vakcínách koňská séra, výkaly, no to tam moč, hnis z ran nakažených zvířat. No, to píšete? To je dost hrozné. Samozřejmě v malém množství, ale ne, je to pane tam... profesore, promiňte, ale to jako výkaly, moč, hnis z ran nakažených zvířat. To je hodně zajímavé a to, co tady, to, co tady zaznělo, že tam je malé množství, víte, jsou takzvaná stopová množství. Dneska jsou přístroje, které ani ty stopové množství nejsou schopny zdiagnostikovat na tak nízké úrovni a vždycky to je o dávce. A vy jako homeopat to musíte vědět, protože... Vy rozumíte homeopatii? Ne, ale homeopatie je o nulových dávkách. Ne, to není, takže, pane Kvíl. Tomu rozumíte, když tomu nerozumíte, tak... No dobře, tak pak v tom případě vy nerozumíte očkování, ale je to zbytečný takhle se dohodovat. Já vám jenom chci říct, že to je vždycky o dávce. A ty stopové množství nebylo prokázáno těch látek přídatných, co jsou v očkovacích látkách, že poškozují lidský organismus. Ale hliník. A vy se můžete i otrávit vodou. V medicíně známe termín otrava vodou. Čili, že i taková nezávadná voda, čistá, může člověka otrávit, když bude ve vysokých dávkách. Takže vždycky to je o dávce a ve vakcínách jsou stopové množství, které se neprokázalo, že by poškozovaly organismus. Ano, tak prosím, ten hliník. Ano, tak paní doktorko, hliník. Takhle je základní imunologická poučka, že pokud vakcína má fungovat, tak nutně musí i škodit. Protože chcete po ní, aby nějakým způsobem něco v těle udělala, aby stimulovala imunitní systém. Chcete nějaký zásah, tak to nemůže být biologicky inertní látka. Pak má nevyhnutelně vedlejší účinky. Hliník tam rozhodně není v zanedbatelné množství. Hliník tam je proto, teda v MMR vakcíně není hliník. Bojíme se teď chvilku v ostatních vakcínách, když už tak. Když o tom bavíme obecně. Hliník tam je proto, aby vakcína vůbec fungovala. Kdyby se z toho dal pryč... No a proč je ten hliník škodlivý podle vás? Protože stimuluje imunitu takovým způsobem, který potom vlastně ji rozhodí z rovnováhy, takže je prokázáno. To říkám a ty studie jsou relevantní, jsou to tlusté časopisy, celé kongresy se tomu věnují a podobně, tlusté knihy, které říkají, že hliník vlastně posune imunitu způsobem, že může spustit autoimunitu, dokonce se tomu říká autoimunitní syndrom indukovaný adjuvanci, to je prostě odborný termín, čili očkování spouští autoimunitu, spouští alergii u disponovaných jedinců a je dokonce prokázáno, že hliník z vakcíny leze až do mozku, že se tam dostává v nanočásticích. A pan profesor se mě usmívá, ale doktor, profesor Yehuda Schönfeld je celosvětově známý. Imunolog, který to prokázal. Pane profesore, kdybyste na ten hliník. No, pokud se týká hliníku, myslím, že hliník, nechme ho raději v Humpolci, odstěhovat se do Humpolce. No to ne, to je důležitý téma. Protože to, co tady říkáte, paní doktorko, jsou jenom takové dojmy. To nejsou dojmy, takže časopisy jsou dojmy. To je něco podobného, jako pan inženýr tady léčí homeopatii. Pane profesore, prosím vás pěkně, nechte odpovědět tak, jak jste mluvila. Nanočástice a tak dále. Jistě, že v určitých nějakých koncentracích může být hliník někde a může být toxický, ale pokud se týká samotných těch vakcín, prosím vás, ty mechanismy toho, jak se to vyrábí, jak se to zkouší, jak se to testuje, jsou v dnešní době jsou tak přísné a tak náročné, že v podstatě není možné, aby něco takového tam bylo. A nestrašte lidi tím. Mám dotaz. No, ale... Jestli můžu se zeptat k věci, prosím. Ano, prosím. Já bych se chtěla zeptat pana profesora. Jestli můžu jednou otázku. Vy jste onkolog. Víte o tom, že by se testovaly vakcíny z dlouhodobého hlediska, jestli nemohou nějakým způsobem přispět onkologickým onemocněním? Je to součást standardních testů před schválením? Pokud se týká genotoxicita, samotné, je to schválení, tak, je to genotoxicita. My používáme imunoterapii. Ne, já se ptám na standardní dětské vakcíny, třeba na ten Priorix, o kterém je tady řeč, jestli je testován dostatečně dlouho na případnou onkotoxicitu nebo genotoxicitu. A jak byste si dlouho představovala? Samozřejmě, že jsou testovány na různé genetické změny a tak dále, určitě. Ale jak dlouho byste si představovalo, aby se to testovalo z hlediska onkologického? Let, desítky let zřejmě, protože lidé se dožívají svých nádorů většinou od 50. Máme zde dotaz, prosím. Ani ne dotaz, já jsem, dobrý večer, jenom bychom se měli možná vinout trošku těm demagogickým vstupům, protože tady pan kolega homeopat tady naplno řekl, že nějaké vstupní výrobní prostředky pro vakcíny
vlastně třeba na ty spalničky, koňská moč podobně. To je stejně, jako kdyby řekl, že dámy na sebe mažou prostě kafilérní tuk z mrtvol. Je to naprostý nesmysl. Paní doktorka se taky dopustila takové mírné demagogie, říkala, že prostě při přenesu těch různých antigenů, respektive těch obranných látek v těle přes placentu dětskou, že to je v pořádku, přirozená reakce. Ale přece očkování, to je vpravování patogenu toho nepřátelského organismu, buď oslabeného, eventuálně i neživého, do lidského těla. Je to umělý zásah, ale vytváří tu též obranou reakci, vytváří. Přesně ne, jako ne, to dítě dostává ne, přes tu placentu od té matky. To je ten problém, takže, právě že ne. Já si myslím, že to je jenom, já si myslím, každopádně, že to tak je. Není to tak pravda, jenom úplně to není pravda. Zapravdu. Nevytváří se slizniční imunita, neaktivuje se buněčná imunita, ta cesta je jinudy. Paní doktorko, vy víte, že buněčná imunita se aktivuje vakcínami. Přesně tak. Ale jiným způsobem aktivuje se slizniční aktivuje imunita. Aktivuje se. Taky, vy jste měl slovo na začátku, na tu koňskou moč a tak, to je v podstatě takový detail, který tam nehraje moc velkou roli. Vy jste ho řekl, ale hodně nahlas. Ne, já jsem to neřekl, to si paní Jilková našla na nějakých stránkách, to tak je. Promiňte, já si to našla ve vašem článku. Ano, ano. Na stránkách vaší, takže asi ne na nějakých, že? No na nějakých mých, já jako píšu na vašich stránkách. Máte ale ne, je to, je to pravda, je to pravda, to tak jako je, ale není, je to drobnost. Ale vy to krémy se taky vyrábí z koňských kopyt. Jako má nám vadit, nebo? Jako má nám to vadit, ale není to... A když to vypichuje i pan Hrabák, nezlobte se na mě. Není to na to. Já jsem ten článek četla. Protože těch... samozřejmě, že když si rodič toto přečte, tak asi je zděšen, nemyslíte, ano. Když to napsal rodič by neměl být Hrabák. Z tohohle zděšen, ale rodič by měl být zděšen, co skutečně ty vakcíny dělají jako v realitě. No jo? A co tedy dělají, pane Hrabáku? Různá velmi vážná neurologická onemocnění. Třeba? Neurologická onemocnění. Epilepsie třeba. Ano. To je už je vážné. A máte to opět... Regres ve vývoji. Nějak... Regres ve vývoji. Já ty lidi vidím. Já jako tím, že za mnou chodí a i v rámci té naší organizace s nima pracujeme. To jsou, já jsem viděl, sám jsem se setkal se stovkami dětí, které byly takhle vážně po očkování poškozeny. Ale to vy jste posoudil. Vy, inženýr, homeopat, jste to vidíte lidi. Ne, abychom věděli, jak to brát vážně. Víte, to dítě přijde z očkování a druhý den se jako najednou ztratí, třeba přestane mluvit. Ano. Jo, to jsou, a to jsou, kdyby se to dělo jeden případ takový, tak samozřejmě může to být nějaká schoda okolností. Ale tyhle ty případy se dějou dnes a denně pořád a pořád. Tak, teď no, podívejte, pan inženýr tady mluví o stovkách případů. Ve skutečnosti jsou jich tisíce. Tisíce dokonce, dobře. Tak myslím si, že stát se k tomu velice pozitivně postavil. V současné době se připravuje zákon, novela zákona o ochraně veřejného zdraví, kde by se právě tady těmito případy, jestli to onemocnění bylo vyvoláno nebo nebylo vyvoláno, bude zabývat ministerstvo zdravotnictví. To není pravda. Jak to, že ne? Pěkně, ale já bych teď vás poprosila, to bude, že jo, o újmě, ale pojďme, protože opět mnohé rodiče, to, co řekl pan Hrabák, vyděsilo tisíce případů, dítě naočkováno druhý den, druhý den to vidí, vidí před sebou, poruchy chování, reverse vývoj. Tak, prosím vás, byl nalezen nějaký případ poruchy chování? Já vám samozřejmě poruchy a chování mohou nastat, může dojít k regresu psychomotorického vývoje po očkování, to všechno je možné. Ano. Ale jako lékař a vědec, tak skutečně já se musím řídit evidence-based medicínou. A to jsou prostě studie, které jsou dostatečně veliké. Jenže to, co říkáte vy, to, co... Ne, ale to je přesně ta chyba. Vy se řídíte těm... No je to tak, protože... Já vám řeknu proč. Není chyba popsat ten jeden jediný případ, ale chyba je, že z těch případů ty dáte nějaké závěry a doporučení, protože v té hierarchii evidence, příběhy rodičů, příběhy poškozených dětí jsou na té nejnižší úrovni nějaké významnosti, protože vy mluvíte o tisících poškozených a ono jich tisíce není, ale i kdyby tisíců, ale už nemluvíte o milionech očkovaných bez postižení. Dobře, ale pánové, toto je zase jako důležité, takže může po očkování nastat tedy neurologické onemocnění,
Jo, může, ale ve velice malém procentu, no, a ne, ale to nejsou stovky a tisíce. Tak ale řekněte, jako já teď mít malé dítě, no tak, tak co já vám, teda, jak vy mi řeknete, řeknu, že vám, může, no, já vám na, já vám a nemusí, na to, můžete tedy říct statistiky, nebo můžu, jako? Můžeme říct jasný čísla, můžu vám říct, no, že teda, když se necháte očkovat proti spalničkám, tak jedno z milionů dětí může mít zánět mozku po očkování. Tak můžu to riziko to tady je, když se nenecháte očkovat proti spalničkám a vaše dítě onemocní spalničkami, tak riziko, že bude mít zánět mozku, který vyvolá spalničkový virus, je 1 ku 1000. To znamená, že to riziko je daleko větší tou nemocí než těma vakcínama. Ano, ale ty poruchy... Já bych k tomu chtěla něco říct, jestli můžu chviličku. K těm vedlejším účinkům je obecně uznáváno, to netvrdím já, to tvrdí lidi, co se tím zabývají, že podhlášenost je odhadem podle různých zdrojů 90 až 99%. Jinými slovy to znamená, že do toho systému, v našem případě na SÚKL nebo někam, se dostane možná 1 ze 100 nebo 1 z 1000 reakcí. A praxe je taková. Dítě je naočkováno, dojde k poškození mozku nějakým způsobem. Nechte mě domluvit, paní Jelko. Vy nám pořád skáčete do řeči. Ale kolik je takových případů? Můžete mě nechat, prosím, domluvit? Já vám to řeknu. Když mě necháte domluvit, tak vám to řeknu. Takže se něco stane, maminka jde na pediatrovi a řekne, že dítě je jiné, že si přestává normálně hrát, že nereaguje na oslovení, že přestává mluvit nebo že křičí, bouchá hlavou a tak dále. A já jsem vyslechla tak nehorázné odpovědi, co mi ty maminky tlumočily, že jedna doktorka řekla, děti mají svá období, jinému řekla, že batole na ní nemá náladu, další se to svádilo na to, že se zrovna narodil sourozenec a tak dále. Já upozorňuji, že ty děti měly zjevné neurologické příznaky, potácely se, měly mozečkové syndromy, měly hypotonii. Ano, já tyhle děti taky viděla. Odlišné, až na to, že neurolog to třeba prostě potvrdil, pane profesore, u těch dětí takhle, některý. Takhle tvrdit, prosím ale, vás, to je dobře, tak já mám otázku, zásadní otázku. Tohle, co je pro vás ne, kauzálním to důkazem? A jaký důkaz by pro vás byl kauzální, důkazem toho, že to je kauzální? Řekněte to lidem. Možné. Co se musí stát, co se musí předložit, abyste vy uznali, bude že možné. To je kauzálně související? Bude to možné. Vy říkáte, vy mluvíte o tom, že je hluboká podhlášenost. To je pravda, ale... Ano, dobře, pokud je to pravda, tak teď se to ukáže. Je pravda. Pokud je to pravda, já je tomu to pravda. Nevěřím, a protože lidé si mohou stěžovat na různé věci. Proti očkování se stalo to, že hlášení na SÚKL pro hexavakcíně ze 40 případů stouplo asi na 1200 ročně. A to je pořád špička ledovce. A já jsem se vás ptala, jste mi neodpověděli. Jaký důkaz by pro vás byl důkazem kauzální souvislosti poškození s očkováním? Musí tam být, je tam časová souvislost, ano. To je jedna výborně, věcí, že to říkáte, časová souvislost. Časová souvislost a ta tam většinou je. A pak jsou samozřejmě popsané případy, kdy k tomu dochází a jsou známy případy, že může vzniknout encefalitida po očkování a pak k tomu jak dojde. Jak se to posuzuje, ten konkrétní případ? Posoudí se, že tak se nebudeme bavit o tom, jak se diagnostikuje. Protože to je zásadní věc. Protože oni tvrdí, nejsou reakce. My říkáme, reakce je mnohem víc. Oni říkají, není vědecké prokázáno, ale jak se teda sakra zkoumá. A kdo se snaží dokázat, najít nějaké testy, najít nějaké kritéria. Aby ten pediatr v té první linii měl jasnou algoritmus pro to, co udělá. Já myslím, že celá jasně. Pan profesor tady říkal, že tam musí být určitá časová souvislost. To se vás to jenom časová souvislost. Ale podívejte se, můžete také některé, nechat domluvit proti stranu. Jsou některé případy, kdy jako anafylaktická reakce, která je velmi silná, Quinkeho edem, že jo, který vzniká prostě do nikoho. To není podstatné. Jo, to se vám nehodí, tak o tom nebudeme mluvit. Jako, jo? To je prostě to je přímo prokázané. Pokud se týká, může být lokální neuritida. O tom nemluvím, neurologické reakce, prosím. Taky neuritida, neuritida není podle vás neurologická reakce, jo? Pardon. A může to být samozřejmě potom i obecná nebo taková systémová neurologická záležitost, jako je ta encefalitida. Ale ta zase vzniká v závislosti času třeba do týdne nebo 10 dnů, ale jako není možno... Já jsem tam nevěděl další testy, kromě časové souvislosti. Z roku 99, tuším, 21-měsíční dítě dostalo encefalitidu. Bylo zjištěn, že bylo prokázáno to vakcinačním virem a bylo to 8,5 měsíce poté, co bylo to dítě očkováno. Takže pan profesor tady říká, že to bude v rámci pár dnů, jenomže k tomuhle případu došlo 8,5 měsíce po očkování vakcínou proti spalničkám. Já vás jenom opravím, to nemohla být studie, když to byl jeden případ. Dobře, pardon. Jednotlivý případ. Prosím, ano, to může být. Ano, ale vy jste už tady mluvili, teď bude mluvit takhle. Teď budete mluvit.
Opravdu mě to trošku přijde jako fanatismus. Buď si chcete vyslechnout argumenty, nebo ne. Pro... Paní Richterová, nechcete to převzít za mě, já si půjdu sednout. Pojďte si to vyzkoušet. Je to fajn. Bude konec, ještě mají šanci mluvit. Já vám děkuju, prosím vás, když budu příště nemocná, paní Richterová, nechte nám na sebe číslo, budete skvělá. Prosím. Já bych chtěla sdělit svoji zkušenost. 25 let očkuju. Naočkovala jsem tisíce dětí. Očkuju na kalmetizaci. Můžu vám říct, že mám jednu komplikaci. Za těch 25 let jsme hlásili jednu komplikaci, která nebyla až tak závažná, byla to lupoidní reakce, paní doktorka určitě ví, o čem mluvím. A to je co jenom, abychom věděli? To je kožní reakce. Je to komplikace, ale za těch tisíců očkovala jsem novorozence, očkovala jsem školní děti, očkovala jsem dospělé, tak nechápu, o čem je tady řeč o komplikacích. Já mám svoji zkušenost, že jsem se s nima nesetkala. Nikomu to nehnisalo. To není komplikace. Nikomu to nemuseli čistit. Jenom TBC nebo? TBC. Jenom TBC. To je specializace. No. Po TBC nejsou moc... Několik dětí ročně hnisání není komplikace u očkování na TBC. Když to hnisá takhle, musí se to řezat. No, ale já vám říkám, že jsem se s takovouhle komplikací nesetkala. Za 25 let jsem se s ní nesetkala. Neříkám, že nejsou. Samozřejmě, že jsou. Ale v minimálním procentu. Tak, prosím. Já můžu jenom ne, k tomu teď on bude, protože paní Richterová mě to za mě převzala a říkala, že už budeme muset končit a chce zde paní Winterovou, takže paní Winterová, prosím. Já jsem matka 8měsíčního dítěte, nechali jsme očkovat hexavakcínou, první dávka proběhla v pohodě, po druhé dávce do druhého dne byla nehorázná reakce, dítě mělo okamžitě opravdu velké puchýře po celém těle. Ještě doteď, měsíc po tom, co jsme očkovali, má suchý plošky, svědivý plošky, mažem to, je to jako fakt nepříjemný. A když jsem šla s tím k doktorce, tak mi řekla, to ale nemůže být reakce na očkování. Říkám, ale nezměnili jsme žádný prací prášek, nejedla nic novýho, musí to být reakce na očkování. Když to teda uznala, tak jsem si jí ptala, jestli to nahlásí, tak mi řekla, že to je zbytečný. Jo. Takže potom se nedivím, že se nehlásej tyhle ty, když vám doktor řekne, že to je zbytečný hlásit, tak se nedivím, že procentuálně to nahlášený není. Tak, chcete panu profesore reagovat? Jenom velice krásně to samozřejmě, nebo krátce, to je samozřejmě smutný ten příběh. Já to určitě věřím, že ty nepříjemnosti ano, mohou nastat, mohlo to být vyvoláno očkováním, ale musíte sama uznat, že přece kvůli tomu nepřestaneme očkovat všechny ostatní děti hexavakcínou. To přece takhle si nemůžeme postupovat. A to, co vy říkáte, že to nikdo nenahlásil, můžete to nahlásit klidně i sama. To klidně můžete udělat. A druhá věc je, lékař ví, že třeba věci, které jsou očekávané a popsané, že se stávají, jak hlásit nemusí, protože o nich se ví. A tohle jsou stavy, které jsou popsané, no je to tak, prostě hlásí se závažné, nežádoucí a neočekávané reakce. A takhle to dělají na celém světě. Jenže ty neočekávané jsou odmítnuty, že nesouvisí, protože jsou neočekávané, nikdo je nezná. Tady mluví, prosím. Myslíte si, že ta reakce jako je v pořádku, když má dítě puchejře ve tvaru koruny, bolí ho to, svědí ho to a trvá to prostě měsíc a to dítě se z toho ještě nedostalo? A jinak k MMR vakcínám, běžte se podívat sem sociální pracovnice k nám do domova a poptejte se tam těch maminek, co tady ty reakce měly, jestli vám budou souhlasit s vaším názorem. Ale paní Winterová, bylo by dobré, slyšela jste to, protože aby to tady zaznělo, pokud jsou komplikace po očkování, není nutno spoléhat jenom na lékaře. Já jsem sama hlásila, osobně Státnímu osobně. Ústavu pro kontrolu hlásila léčiv. Jsem. Tak, prosím. Dobrý večer, já jsem tatínkem dvou dětí, oba dva jsou očkovaný. Manželka dělá přes 25 let zdravotní sestru, nemá s tím žádný problém. Nastudovala si všechny věci a všechny děti jsme, v obě dvě teda všechny, jsme dali očkovat, když byli zdraví. Zdraví. Po zkušenostech, který má i od některých kamarádek, hodně lidí si dává očkovat děti, když zdraví nejsou. Protože jdeme na dovolenou, jdeme tam. A pak samozřejmě největší, ano, je to tak. Ale to by nemělo
Nemělo dělat, ale proč to dělají teda? Doktoři to doporučují, protože v příbalu letáku máte napsáno, doktor, že mírná nemoc... Moment, v příbalu letáku máte napsáno, že mírná nemoc nevadí, mírná teplota nevadí, přečtěte si to a mnoho doktorů to takhle dělá. Já jsem si četl a nejsem tak hloupej, abych nemocný dítě dal ještě očkovat. Někteří lékaři bohužel to dělají a já jsem se potkala opakovaně s rodiči, kteří měli pochybnosti o tom, nevím, jestli se má očkovat, lékařů... ale bylo jim to vymluveno a naočkovalo se to při nemoci. Já mám také dvě děti a teda lékaři vždycky prostě, když dítě mělo předtím 14 dnů a podobně teplotu, tak se máte neočkovalo. Ano, ale abychom neříkali všichni, ne všichni lékaři a opravdu je. Tedy, aby si rodiče hlídali, že dítě má být opravdu zdravé. Je to jako tak. Určitě bych neriskoval z pohledu rodiče dávat nemocný dítě očkovat. A je úplně jedno, jestli je tam napsaný, že mírná nemoc nevadí. Kdy je to mírná nemoc? Přesně no. Tak, s tím naprosto souhlasím. Ale já s tím souhlasím, jde o to, že ta maminka třeba vyjádří svou pochybnost doktora. Ano, samozřejmě se stane to. Doktor, protože to je v pořádku. Prosím, stane se jenom zeptat. Celý ten pořad byl hlavně o tom, že je nízká proočkovanost u těch dětí a proto vznikají ty epidemie. Chci se zeptat, kdybyste neočkovali teda 100% dětí, můžete zaručit, že ty epidemie tady v Čechách nebudou? Ano, samozřejmě to zaručit můžeme, protože je to tak, já vám dám příklad v Brazílii, která díky proočkování všech dětí se zbavila po desetiletí epidemii a v roce 2016 dokonce Světová zdravotnická organizace vyhlásila Brazílii zemi bez spalniček. A následně rok potom klesla proočkovanost na 70% a epidemie se jim vrátily. Čili že to je opakovaně potvrzeno z řady zemí. Jestliže významně klesne proočkovanost, ty epidemie se vrací. Jestliže bychom dosáhli 100% proočkovanosti, což je nereálné, ale stačilo by 95%, tak se vrátíme zase na ty čísla, která tady byly a to byly jednotky případů. Já opakuju, že mám tady ty studie 99 proočkovanost. Ano, počkejte tady. Příklad z roku 2014 v Ústí nad Labem, kdy jeden 40-letý muž vrátil se z Indie, nakazil asi 120 zdravotníků dospělých v Ústí nad Labem. A to byla která nemoc? Spalničky. 120 jich nebylo v celé epidemii v Ústí, bylo jich tam asi kolem 200. Ale ty zdravotníci tam byli, ale pan, to... Pan doktor Trmal, hygienik, dělal to, ale to bylo v době, kdy už... internetu k dostupnosti jeho zpráva. Tak. Tam je přesně napsáno, kolik jich bylo. To už klesala proočkovanost. Poznámku, ano. Že jsme právě ale oni nemají povinně očkování, ty dostupování. Není to pravda. Potvrdí vám to dokument, který má Česká televize v archivu a je to o panu Raškovi, profesoru. Ano, takže to už jsme u Neštovic, my jsme probírali spálničky. Tak. Mohl bych ještě k těm spálničkám. V tom Ústeckém kraji v 2014 onemocnělo 186 lidí. Ano. Ne 120 zdravotníků. Ano, tak je to velký rozdíl. Ne, je mi líto, musíme končit úplně závěrem. Pane profesore, co byste tedy vzkázal rodičům, kteří opravdu zvažují? Především bych jim rád vzkázal, aby se neobávali, poněvadž to, co se šíří tady z opozice, tak vyvolává jenom paniku a strach. A myslím si a jsem přesvědčen o tom, že to je nepřiměřené a nesmyslné. Očkování ročně na světě zachrání miliony lidí. Ten průkaz tady je daný. A je to všechno jenom o informovanosti, o tom, jak jsme vzdělaní sami, abychom věděli, že nic není úplně jako bez problému. A mohou vzniknout nějaké problémy, vedlejší účinky. Jistě, že je to nepříjemné, ale ten celkový benefit je obrovský. A je to jeden z nejlepších vynálezů medicíny. Dobře, ale pane profesore, úplně jde o to, že vy říkáte, že ta rizika mohou být, ale každý rodič si řekne dobře, ale pokud mohou být rizika, proč by ho mělo podstoupit moje dítě? Tak zda ta rizika jsou... Ne, moment. Tak ale to máte tak ne, jako... Ne, ono jde o ta rizika. Jestli ale... jsou rizika, tedy závažná, to nám řekněte. Podívejte, to bychom nemohli jít se ani jít koupat, poněvadž to je, tam je taky riziko utonutí. Ty rizika po vakcínách nejsou tak závažná. Po prodělání nemoci ty rizika jsou daleko závažnější a to by ten rodič měl vědět. Ano, tak. Milí diváci, musíme končit. Příští týden, co myslíte, lze spoléhat na penzi od státu?
Spoříte si na stáří nebo jste naopak bezradní? Vyplatí se podle vás a máte s tím zkušenosti investiční fondy, spořící účty, zlato nebo naopak jste prodělali? Přišli jste o naspořené peníze na důchod? Přijďte diskutovat, jak vlastně v dnešní době při nízkých úrocích v bankách, jak si kdo má naspořit na důchod a zda počítáte jenom s penzí. Přihlaste se na telefonu 261 13 7766 nebo na e-mailu máte slovo zavináč českatelevize.cz. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou. Oh,